Dobrý večer, vítáme vás.
21. v lese. Dnes střední školy a základní školy Sluneční hostinem. Pokud zhlédnete výzdobu, která tady je, tak logo s 25. symbolizuje již 25. ročník a to srdce tam v tom logu by mohlo symbolizovat to nadšení těch dobrovolníků, který dávají tuto v podstatě charitativní akci dohromady. Výtěžek je pak použit na podporu akcí se žáky školy. Poprosil bych teďka, aby se nám představila obsluha sálu, která je tvořena našimi žáky. Děkuji za tohle, těmto zdatečným našim žákům, kteří vám příjemný večer. Pokud dojde k nějakým nedostatkům, umluvte to, nejsou to profesionálové, ale určitě se budou snažit, aby proběhl ples ke vaší spokojenosti. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás přivítal na našem jubilejním plese 25. Je to neuvěřitelné, opravdu čtvrtstoletí už tento ples probíhá. Byl založen někdy v 90. letech. Jestli si vzpomínáte, nedávno jsme slavili 20. výročí našeho plesu a jsem velice rád, že opět vidím známé tváře, kteří nás podporují a na tenhle ten náš ples chodí. Dále bych chtěl poděkovat všem svým kolegům, kteří se podíleli na přípravě, organizaci a průběhu samotného plesu. Tady pod vedením pana kolegy magistra Musila. Samozřejmě chci poděkovat všem sponzorům, kteří se opět podíleli na té naší bohaté tombole, která k tomu našemu plesu patří. Yeah.